Jeho nadání... Můžete si to trochu vyhrnout? Připadám si trapně. Bylo výjimečné. Egon Schiele. Kvůli jeho nepřizpůsobivosti ho vyrazili z Akademie výtvarných umění. Ale pro konzervativní společnost... Pojď, Edith, zase už tam někoho má. A hned dvě. Naprosto pobuřující. Je to erotické umění. Tohle má být umění. Jsem umělec a chráním svobodu uměleckého projevu. Vášnivý. Už zase začínáš s tou svojí zárlivostí. Už toho mám dost. Ale krátký život... Já chci malovat. Egone. Expresionistického malíře ve filmu Všechny ženy ve svém životě jenom využíval. Egon Schiele. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.